Takže čus lidi a vlastně tomu dnešního videjka jsem tady s kamarádem. Čau, tady kamarád. Ano, je tady kamarád. Jo. Takže jak se cítíš, kamaráde? Já se cítím dobře kamarádsky. Tak to je dobré, kamaráde. To je právě super, Já to ty fanoušky nalákám. Tak to má být. Tak to má být. Takže tak. A v Oni dnešním... nejspíš pořád neopravili ten bug, že si prostě nechodí. Já si chci sednout taky, Auro. Tebe už se to načetlo? Ještě ne. Jo, už jo. Kámo, co to... Jsi to načetl třeba? Mě už A taky. tobě taky. Mě už taky. Kámo, Jdeme na Back to the Future nebo kteří lokace? na Back to Future můžeme. Ale my dneska budeme hrát challenge, že nemůžeme stavět a přitom hrajeme buildy. Což není zase Jo, a taky můžeme do toho používat jenom Back to the Future. tak to už bude těžší, ale OK. Ale kámo to Tím, bude... že si oba dva můžeme pískat minigany, tak myslím, že ne. Nebo Back to Future loot je ne, nebych dal spíš, že můžeme používat buď Back to Future loot, anebo jen shady. Že můžeme jakoby obojí, shady a Back to Future loot. A to je lehčí. To si děláš srandu. Jo, je tam Back to the Future. První, co beru, je Back to the Future, jo? OK. A ještě prvně slurp ještě vezmeme. Jo? Jo, ty jsi trošku nade. No. To není nejlepší, asi nemáme nejlepší Tam je landing. týpek. Už. Pojď, ujíždíme. Počkej. Pojď. Jdu za tebou, dobrý, můžeme. Pojď. Jet. Dobrý, jeď. Dobrý. Tohle to jsem se naučil v jednom Alkanovém videu. Já jsem to viděl, to video. Dobrý. Nice, jsme tu. Já už mám zbraně. Haha. Jsem je vzal totiž, Tak rádi. jak jsme tam projeli mezi nimi. Počkej. Nejdeme dát na nitro. Šiška, co děláš? Poštej nitro. Mám radši řídit já? Klidně. Tak jo, no. Já se přesednu. No, tak si radši přesedni. Říč ty, ale mě z nějakého důvodu tam nešlo No, dát pojď. full nitro. To nevadí. Dáme. Rozjedeme. A teďka už bychom měli toto. Měli bychom mít teďka ty Darek. Future. Moc to bylo. Hej. Ty už můžeš dát tu turbu na Back to the Future věci. Počkej. Jo. Co? Taky ti nejde dát, že jo? Borec. To prčic, kámo. No, prostě mě se taky dělo to, prostě, že jsem si někdy dáš. Jo, máme to. Konečně po 20 hodinách jsme to dokázali. Rozdělíme si to, OK? Dobrý, počkej, já chci, ne, jo, dobrý. Já se ho převezmu klidně, OK. Tak já už počkej, akorát já tady vyhodím dárek, ale nebudem se z toho brát, protože to nesmíme. Borec. Já si jdu pro katanu. OK, ne, tu nesmíme. Nebo vlastně smíme, pokud ji nebudeš používat na bojování. Když ji nebudeme používat na PvPčko, tak byste to měli moc mít. Hele, týpek. Jo, kde? Já ho nevidím. Už ho vidím. Wow. Dobrý. Dat.
No a teď jak to vyhodím? Počkej, já půjdu do keříku, jo? No asi nepůl. Nice, ale my ji nemůžem, protože není šedá ani legendární. Ne, vlastně není Back to Future ani šedá. Takže to nemůžem. A bereme bounty, Jo. ale jestli nepůjde po cestě, tak to prostě ne. Jo. Počkat, ty jsi nevzal to Back to the Future auto, to může Back to the Future rovat víckrát. Tak víš, za katanou, já tě doženu s autem. OK, ale to nemůže víc. Sakra, jdu na... Wow. Tady jsou borci. Sakra, ty Jsi tak dead? tady A jo? složil přemi. Začal střílet rychlej. Neboj si to tam. Počkat. Tady je Počkat. borec. Teda, Dobrý. to jsou vesmírní loupáci. Nice. Jsme dole. Dobrý, a rybutní mě na Jo. v tom Čekej, tě vezmu. Kde seš? Jo, ty už jsi Tu jsi prostě. mi vzal. Tak, rychle. Pro katanu už nejdeme. To už by bylo moc nebezpečné. A já se tady z nich nalutím. Jo, na lůti No, se barva. nalutí se. Plně v pohodě. Ale můžeme Vector Future... Kde jsem další týpek? Ne. A jo. Počkej. Kež bych se předtím mohl vzít k snipu, už bychom ho vypli. Zase jo. Co bylo? Tady je další týpek. Kde? A jo. Dobrý, to jsem dal. A ten ve vodě, kde je? Někdo nám ukradl Vector Future, anebo jejich víc. Na jejich víc. Já nemám, Jsou dead. já nemám náboje, takže... To je blbý. Ale jsou dead. Pohoda. Pohodička, puším tě. Nemáš náboje, jo? To je blbý. Nemám. To je blbý, Nemám, no, to je to blbý. To je blbý. Pojď. Kde seš? Já jsem v tom autě. Jo, tak jedem. Já budu Ono když se tak... může Vector Futurovat víckrát. Ne, nemůže, no. Ale tady je Bountyna, jedna z Bounty. Co to znamená? To je tohle. Ok, tak to vem. Mám to nice. Dobrý, Dobrý. vzal jsem to. Já když jak kdyby tady byly týpci, tak je budu střílet. Počkej, ale ono má málo životu, to auto, a, takže by mohlo vybouchnout, tak to nevím, co bych chtěl riskovat, kámo. Tak to jdeme radši pěšky, to jdeme radši pěšky. Jo, to bych chtěl, no. Tu jsem teda ten Wow. Vector Future. Promiň, tu jsem teda ten Vector Future. Kámo, mě to ubralo hápka. To už je určené. Je tam borec? Rift Anomaly. Jsou tady Rift Anomálie. To je nice, protože my můžeme mít loot jen z těchto Rift Anomálií, jakoby, protože to jsou ty Vector Future, anebo Shady. Takže tam se jde mrknout. A já si tady jdu kouknout, jestli tady nebudu mít nějaký healer tak. Ok. A nebo nějaký náboj třeba do Legendary zbraně. Ok. Já doufám, že dáme win, ale nemusíme ho dát, protože nejsme Alkan. Kam co to bylo? Já jdu na je další jedna. anomálii. Jo, ještě jdi pro tu druhou. Nice, to je dobré. Ale kde je? Já nevím, jak se poznává. Jo, tady je. Jo, je dole, podle mě. No, je tam big. A mně padla jenom modrá zbraň. A i mě taky, ale předtím. A ještě jedna, kterou zrovna nemám moc rád. No. To je blbý. Ale mám auto. A jaká to je? Kterou nemáš rád? Třeba já rád mám. Tu Infantry Rifle. Tu A mi kde jsem dej. Storm. Jo, tak pojď pryč. A to mi dej, já ji mám možná rád. Ne, tak dobrý, tak nedávej, já mám jednu lepší, jakoby. Kámo. Já
tam to podle mě nedáme. Ale doufám, že dáme aspoň nějaký pořádný místo. A ty počkej, ty vlastně nemůžeš stavět, protože my hrajeme vlastně i to my hrajeme vlastně 3 challenge dohromady. Šedý zbraně, Back to the Future loot a no buildy. Takže to je těžší. Já doufám, že jsem nebyl díl, kámo, jinak by se to nepočítalo, ale to nevadí. Jo, já už jdu za tebou. Už běžím. Dobrý, můžeš. A potom jdeme pro tu anomálii. Aha. Nebo to můžeme i teď, jakoby, že jo. Jo, vždyť jo, teď. Tady. Jo, tady jsou 2. Nice. Tak kterou bereš teď? Já beru tuhle, ty bereš pro tu druhou. Aha, ona zmizela. Tak počkej, tak já toto a podívám se. Ne, tam nebyla, jo, to byla. Počkej, co to je? To je Scar, tak já to si se vezmu může jenom vzít. dáreček. Ne, dáreček nesmíš. Ne, vlastně můžeš, protože to je z toho Back to the Future. To záleží teď. No, tak to můžeš asi. Já nevím, je to takový těžký, ale tak jako dejme to může. Můžu tyhle ty shockwavy? Jo, to se počítá Vlastně- jako, že na běhání, takže to můžeš i normálně. Jo, na rotaj. Jo, a pokud bys chtěl, tak Ještě, že můžeš... jsem nevyužil tohle, to nebylo od tohoto, to nebylo z Back to the Future. No, ale bylo to z toho dárku a ten dárek byl v Back to the Future, takže to se počítá pro mě teda. Ty máš Tady jsou Scara? další všechny anomálie, nejbližší je asi tady. Počkej, já vidím střely, že někdo tady střílí nebo něco mi ukazuje. Ale jestli chceš, tak si můžeš vzít toho Scara, tam padl z toho Scar epický, tak jestli chceš, tak si můžeš. Tak jo, já mám legendárního Scara, takže já chci. No, Tak takhle jsem. no, jsem tady. Ať můžeme jít k těm anomáliím a máme to blíž. Jop. To je tvoje, jo? Počkej, jsi tady, pojď sem. Ještě? Lukáši. Pojď sem, Jo. na hýle. Potom půjdeme do zóny. Tak teďka mám hodně velký štěstí. Proč? Já ještě budu Pojď. Ježmarja. Dobrý, půjdeme. My vlastně vůbec nepotřebujeme matro, kámo. Protože nestavíme, nebo nebudeme stavět, neměli bychom. Hele, tady je jedna Back to the Future, hnedka. A je tady je i Back to the Future auto přímo. Tak ho vem. Jo, vezmu. Já tady mám jednu Back to the Future věc o téhle zastávky, tady někde je. Jeden, dámy a pánové, kde jsi? Možná bychom mohli dát min, ale já tady nemůžu najít tu Back to the Future věc, jo, tady. Kde jsi? Tady. Zase Infantra. Chceš vzít Infantry? Ne, nepotřebuji. Ne, se to zastavilo. Počkej, Já možná... Jdeme na balón, ne? Jo, můžu. Počkej. Dobrý, Možná... mám animace. Jo, počkej na mě. Jo, já stejně ti to nevezmu, já si vezmu jen to, co budu chtít. Jakoby. Počkej. Co tady je? Hej, počkej, já se chci podívat. Co? My musíme... Počkej, já odjedu. Dobrý. Co to je? No. Co to máš? Oh my god. Kámo. Tak to je OP. A ještě se vezmu co? Ty jsi používal tu modrou? Ne. Jo, dobrý, Nepoužívám. protože to nesmíš. Ale prostě vem si, já Je. Nice, já mám Skara zas. Jo, takhle mám. Nestřílej. Jo, já budu sedět vedle, ty. Ne, já nechci. Tak mi označ aspoň kam mám jet. Abych mohl být přece. Tam je borec. Tak si myslím, jako, že o ně tady má. Jo, jak nokt. Kde je, ho nevidím. Tam je jeho tým. Další borec. Jo, ho vidím. Jo, on ho jde Jo, se oživit, mám to je jeho zeptat. tým.
Já bych z toho vyklepám, totálně. Ne. Tak to jedem. Já ti dám slur. Máš? Ne, ty máš metry, to okay. Já mám 100. Hej, jedem. Jeď. Do zóny. To je pravda, já vezmu středek zóny. OK. Tak jeď, kámo. Je to vlastně zajímavý teďka, že jedeme do stormu. Tam podle mě my nedáme ven, ale určitě dáme nějaký slušný místečko. Ty kráso. Ne, tam nahoře byly díly, jdeme tam. Jo, můžu. Tady je slurp. No, tak půjdem. Půjdem pro slurp. Tady je slurp. Kroky. Tady je borec. Nahoře je. Taky jedeme. Jo, ne, tak on je úplně nahoře, na něj nestřílej. Ne, už je dole. Kroky vidím, dvoje kroky. Tady jsou 2 borci. Střílí? Já jsem celkem vyklep. No, já taky. Kámo, tak já jdu pryč. Já taky. Kámo, oni mi dávají za víc. Ještě. Ne. Já potřebuju high ground. Oh no, já jsem dead. Já jsem úplně dead. Jsem doslova dead. Na mě týpeček teďka naskočil. Já jsem úplně dead. Jirila. Jsem úplně dead. Můžu se healovat míníčkama z čestky? Jo, můžeš. Můžeš se healovat vším. Kámo, to nedáme. Nedáme. Ne, já jsem dead, kámo. To Ty vogo, no tak ty jsi dead. No tak to jsme v Úplně. Jsi úplně dead. Úplně. A to se vyplatí. Pokud ho nezabiješ tímhle, no, právě. Pojď, ne, běž. Zabij ho, nebo zkus ho zabít, anebo běž pryč, kámo. No, dobrý. Kámo, ne, běž. Zabij toho druhýho. Tamhle. Pojď, kámo. No dobrý, už šli pryč časy. Tak mě běž oživit. Nic tady, kámo, nestřílej jen tak. Běž, ne, oni jsou tady. Pojď, zabij, nice, dobrý. Dead, je dead. Není. Dobrý. A pojď mě oživit. Jo, ale kde je nějaký reboot auto? On už není žádný reboot auto. No, tak vem mi loot, vem toho skara. Místo meníček třeba můžeš, no? Ne. Já beru. Tak běž a najdi mě. Jo, toho dáš. Tak ti to říkám. Kámo, toho bys dal. Jo, ale mě... Kámo, neutíkej, toho dáš. Já se ho lekl strašně. Kámo, neutíkal, to ho zabiješ. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, jo. Můžete dát like a odběr, pokud chcete, budu rád, jo. A pokud jste dokoukali tohle video do konce, tak napište do komentářů třeba slovo ponožka, jo, protože budu vědět, že jste to dokoukali do konce, protože pokud jste ho fakt dokoukali sem až, jste velký frajeři, jo. Protože bylo dlouhý tohle video, takže tak jo. A pokud se vám líbilo, tak dejte prosím like a odběr. Můžete se ještě podívat na můj kanál, anebo se podívat na můj hlavní kanál Nix16, jo. A takže tak a čus.